Sports Car GT je hra na PlayStation a nejspíš se jedná o závodní hru. Já tak odhaduju, že to bude něco jako Gran Turismo. Tak uvidím, jak to bude vypadat. Bohužel předpokládám, že to bude teda horší, jak graficky, tak hratelně, protože jsem tenhle název nikdy neslyšel. Electronic Arts, jo. Point of view. Mi nic neříká. Zatím to vypadá docela dobře. Podle prvního obrázku. Podle druhého už trošku hůř. Dáme start. My nedáme start. Takže mi nejde ovladač. Je to možný? Protože nesvítí, teď před chvíli ještě svítil. Tak já to musím spustit znova. Vypnu, vyndám ovlad, počkat, to mám tady na prodlužovák. Rozpojím, zapojím a svítí. No tak, ať nevymýšlí. Spustím. Ať už to půjde. Svítí furt, dobrý. Já nevím, co to zkoušel na mě. To teda urychlím, když už jsme tam byli. Tak, máčknu start. No jde to, no tak. Máme si volby, ovládání, takže zatáčení doleva doprava. Pauza, plyn je X, brzda čtvereček, řazení nebudu používat. Změnit obraz R1. Jak mi to tam vysvěcuje i ty tlačítka, o který jde, to je docela promakaný. Začíná to být propracovaný. Tak to jo. Zvuky, muziku vypnu. Nevím, jestli úplně, nebo něco. Možná nechám to třeba takhle. Počkat. Jo, a tady si vybírám, co přesně bude hrát. Základní pohled, no tohle už vypadá hůř. Počkat, základní pohled blížší, oči, počkat, takhle z dálky, z blízka a oči na podlaze. To z dálky. Poškození auta vypnuto. A nějaký šipky vypnuto. Dobře, to potom můžu zkusit zapnout. Ale to menu je zatím promakaný docela dost. Tedy jak dávám nahoru dolů, tak jak tam blikají ty šipky nahoru dolů. To není, jako, že by jenom blika se rozsvítila a zhasla. Ale ona se rozsvítí a plynule, sice rychle, ale plynule zhasíná. To je vymakané. Vypadá to dobře. Taková blbost. Tak, co tady máme dál? Kredit. Bude to nějaký video? Něco se nahrává. Auto s číslem 00. Takže to rovnou asi ukazuje hru, to asi nevypadá na video tohleto. To by se taky nemuselo nahrávat, jasně, takže to je jenom takhle, to odpálíme pryč. Když to není video, tak mě to nezajímá. Potom načtení pozice pro dva, pro jednoho, jdem na to. Takže nějaká sezóna, arkáde, anebo na čas, to nejde ani vybrat. Takže dáme si sezónu. GTQ třída. A nic jiného si tady vybrat nemůžu. GT kvalifikační třída. Průměrná maximální rychlost 140 mil. No, ještě by tam mělo být přepínání na míle a kilometry, jinak se v tom nevyznám. A to na pozadí vypadá jako video, ale to není video, protože na video je to moc plynulý. No zatím teda to vypadá hodně dobře. To zpracovaný menu a všechno. Tak to jsem zvědavý na tu hru. Car shop. Tady si můžu něco nakupovat. Nemám vybraný auto. Asi žádný nemám, tak si ho musím nejdřív koupit. Takže mám si koupit auto. To vypadá taky dobře. BMW.
koupit za 50 tisíc, ne za 40, já mám 50. Carbon copy, jo. Jo, to je, jestli mám něco na uloženého na paměťové kartě. Co je tady dál? Ale ty auta vypadají nějaký natažený na výšku, zase nemá to nějaký šílený rozlišení. By to nemělo mít. Ale vypadají jako, jako nějaký vysoký krabice divně. To je další BMW. Ano, tohle stojí 90 tisíc, na to už nemám. No ty auta jsou prostě vysoký. Ale uvidíme, jak to bude vypadat ve hře. Tam to může být dobře. Porsche. Předpokládám, že na nic jiného nemám, než na to, aha, ale tohle je nějaký levný 25. Ale počkat, výkon 225 koní. Maximální rychlost 145. To je to samý. A BMW je lepší. Tak si vezmeme BMW a žlutý, jo. Vezmeme si žlutý, abychom se poznali. Koupit. Tak, a to je všechno. Takže si ho vyberu. Modifikace. Tuning. Takže zmodifikuju to trošku. Brzdy. Brzdy, kdo by používal brzdy? Kolik mám? 10 tisíc? To snad ani nejde koupit, ne? Aha, až teď je tam cena 7 tisíc. Nechci. Brzdy nechci. Tlumiče taky nechci. Vejfuk, ten chci. Ale spíš chci motor. Převodovku. Křídlo, kola. Kola bych chtěl, ale nevím, jestli to má cenu za tohle. Já nebudu teď nic utrácet, třeba si hned vydělám na lepší. Tuning. To je to samý, akorát, že to musím mít koupený a pak to můžu řešit. Automatická převodovka. Jo, jinak tady nic nastavovat nemůžu. Takže start. Tak co tady máme? Přes den, tři kola. Sucho. Tak jdeme start. A teď přijde ta hrůza, jak to bude vypadat. No, úplně strašně to nevypadá, ale... Vypadá to strašně, ne? Ale nějak extrémně dobře taky ne. Hele, já bych asi měl brzdit a neskoumat tady, jak to vypadá. Spíš mi to připadá jako ty destrukční derby. To tady jezdím po nějaký panelové cestě. No, počkat, já si to musím dát trošku nahlas, protože neslyším vůbec nic. A už je to lepší. A vypadá to na jednoduchou trať. Až na ty dvě pravouhlý zatáčky teda. A dost široká, jsem pátej. To... No nejde, já bych opravdu musel koupit nějaký motor. Už jedu na max. Proč zase koukám na to, kolik jedu. A pak si spletu cestu ze zdí. To je blbý, když se stane. A navíc tady je ta světlá podlaha, a ještě jsou světlý ty boky. Zkusím jiný pohled. Vlastně už je to úplně stejný. No, jsem šestej, to asi tak dopadne. Ale ten mě tady brzdí, ale mají pěkně udělaný ty brzdový světla, jak jim svítějí zase. Ty světla oni umějí, i v tom menu. Ježiš, jedu bahnem. Tady už jsou mírný zatáčky, až tamhle dole, ale to bude taky v pohodě. No a teďka je rovina, já teda dojedu pátej, to je jasný. Pokud to teda ještě nezmrvím, jako rozhodně nedojedu čtvrtej. Na to nemám výkon. Jedu na max.
Tak teďka tohleto. No, možná kdybych to trošku přibrzdil, tak bych měl šanci, jo, kdybych to tady nevomlacel v zdi. No, ale před je to 5. nebo 4. to asi těžko. To se mi asi nepovede už. No, teď jsou tady ty dvě pravouhlí, to musím hodně zabrzdit a stejně se tady vymlátím. No. Tak ještě dojedu 6. a to budu ještě rád. I když já jsem naboural zrovna v téhle špatný zatáčce, kde se musí jet strašně pomalu. Takže mě stejně nestih předjet. Takže to bude možná v pohodě. Ano, takže teď. No takže to bude 5. No. Takže asi budu muset opravdu investovat do toho motoru. Jinak to nevidím. Já ani jsem se nepodíval, kolik stojí, takže já na to stejně asi mít nebudu. Sakra, asi jsem měl brzdit. Sakra, to je hrozně zmatečný ta grafika. Já furt vidím cestu někde, kde není. No, konečně. Kdyby mi tam dali normální asfalt, tak aspoň vidím, kudy jedu. 5. ze 6, no. Jako dobrý, no, na první pokus to. Asi kdybych dojel první, jak by to byla nuda. Bych se neměl o co snažit. Ale přijdou mi ty auta nějaký natažený na výšku, opravdu. Dejte mi sem nějakou jinou grafiku, kde, nebo kolo třeba z boku, abych viděl, jestli je to opravdu natažený. Přece nevypadá normálně, ne? Nebo jo? Replay nic moc. Grafika v té hře je horší, jo. To Gran Turismo mělo asi lepší. Počkáte, já jsem si chtěl vykupovat motory, další kolo nechci. Quit nechci a znova taky nechci, tak další kolo. No. To je prostě natažený na výšku, to mi nikdo nevymluví. Já to zkusím upravit a já nechci. A je to nějaký zubatý, má to prostě nějaký divný rozlišení. Když se podívám na to auto, tak ono je prostě zubatý do stran. Takový řádkovaný. A to pak dělá blbosti, no. Já s tím zkusím aspoň hnout, teda. Zase, než to najdu, transformovat, editovat. Tohle asi jsem tam neměl, nebo měl dávat. Měl. Takhle, když to dám. No, moment. Já to měním a já to vidím furt stejně. Tak teď jsem z toho blázen. Čekáte, si to tady zapnu znova. A vidím to splacatělý teď, no. No teď už se mi to mění. To je nějaký celý divný. Už to začalo tím vypnutým ovladačem. No teď to auto vypadá trošku líp. Trošku jako normálnějš. To asi nechám takhle. A ne, taková vysoká krabice, tak dáme další trať. Start. Já jsem si nepřečet, teď nevím, jestli pojedu v dešti nebo kde. Amatérský rozjezd na plný plyn. Ježišmarja, kam to zase koukám? Už jsem 5. Už je to dobrý. 4. 3. Ano, a takhle bych mohl dojet. Tady jsou nějaké kopečky menší. Ta grafika je opravdu divná, taková, já nevím jaká. Ty sakra, to je. To vypadá dobře, ne? Až na tu grafiku. No ale já jsem druhý, co se to děje? Mě podcenili. Jen co jsem si udělal správný tvar auta, tak už mi to jde. Ale ty jsou i skály. To zase vypadá dobře, to jo, ale jako celkově to vypadá tak vyblitě, ten obraz.
co to do mě drcá? A lítají ze mě takový trojúhelníčky, právě jako Demolition Derby. Nebo Destruction Derby teda. Ani vlastně nevím, jak se to jmenovalo. Destruction nebo Demolition? Myslím, že Destruction. Já nevidím, kam jedu. Kopec. Hezky, já jsem i vyskočil. Au. No, tak to bylo pěkný. Já nemám zpátečku. To nemá zpátečku, nebo co? Ježišmarja. No, dobrý, no. Takže jsem si tady odpočinul půl hodiny. Jsem si dal pauzu. Ku podivu jsem šestej, jo, kdo by to čekal. Já jsem byl moc dobrý, takže já jsem jim musel dát náskok. Abych měl co dělat, bych se tady ty dvě další tratě nudil, jo. No ale to se mi líbí, tato trať. Je to krásně do kopečka, z kopečka všelijak. Tam ta skála, tady ten břeh. To je paráda. To chování auta je trošku jako divný nějaký, ale... A kdybych věděl, v jaký zatáčce mám ještě brzdit. A jak moc. Abych se tady mohl o něco snažit. No, možná taky, kdybych se trošku kouknul na tu minimapu, a jenže když se koukám na minimapu, tak pak končím ve zdi, jako vždycky. A kde jsem se to předtím vysekal? Teď tam nevidím žádnou smrtelnou zatáčku, to teďka už bylo. Kde se to mohlo být, sakra? Teď vypadá, že se nedá nikde vybourat. Teď tady má být taková mírná, tak to bude asi tady. No, to je ono. Jo, on je tady takový hůb. No, jasný. Mě to rozhodilo, i když jsem brzdil. No, tak teď už zase nikoho nedojedu. Ale tahle trať se mi líbí. Ježiš, ale... Gran Turismo to nebude. Já jsem teda... To Gran Turismo na PlayStation 1 se už hodně dlouho nehrál, ale... Tam by zase nebyla takováhle trať, no. Tam nebyly zase tak hodně kreativní, tam byly spíš ty závodní... připlacatelí. Ale ovládat to šlo určitě líp. Aspoň si to tak pamatuju. Šimane, ale taky na druhou stranu já nemám vůbec vylepšený auto, nemám tam pneumatiky koupený, tlumiče, nic. Ty plavu, takže se není čemu divit. Poslední kolo, no. Jsem zvědavý, kolik v té sezóně je těch kol teda. Protože si tady 3 hodiny pojedu. Projedu 15 kol, nebo tratí, pak za to dostanu 500, no tak to je o ničem. Já musím brzdit, protože tady bude hub. To rozhodí ještě před tím hubem. Stane si tenhle ten pohled, ježišimaria. Jsem si ho dal nadlouho teda. Zase pátej, no. A no, to je moje. A podle mě je to ještě trošku nějak na výšku, ještě by to mělo být. Trošku splacatelý, možná bych ještě mohl to trošku připlácnout. Počkej, až tam bude nějaký to auto. Teď. To možná ještě trošku připlácnu takhle. Aha, to vypadá ještě líp. A dokonce nahoře a dole bude stejně velký pruh, přibližně černý. Takže teď mi to bude, teď budu úplně první, hnedka. Takže zase přes den, zase sucho a zase 3 kola. Já ten správný tvar toho auta z toho nakonec dostanu. A teď je to přesně ono. Sice teďka mám černý pruh nahoře a dole nic. Možná jsem si jak mohl přečíst, co to je za trať, ale to mě teďka nezajímá. Mě zajímá to, že to mám vystředěný blbě. Tak. Člověk, aby si to tady sám ladil. A tady jsou cedule, které označují ostrou zatáčku, toho se bojím, takže brzdím, ale oni se toho nebojí, jak tak koukám. Tak já se toho teďka taky nebudu bát. Udělal jsem dobře. Teď se toho mám bát podle minimapy. Já to do nich naperu. Asi nenaperu, jsem moc pomalej.
teď brzdíte, já to vidím, tak já zabrzdím u vás, nebudu si vojíždět brzdový kotouče, sakra. Uni. Kolikátej jsem třetí, no, tak se mi to líbí. Cože? Co si to dovoluje? No já si tady jedu a najednou on hen. Otáčka doprava. Bych mohl vytočit, ne? Ježiši, to se nedá ovládat, já si musím něco koupit. Všechno utratím za vylepšení. Já bez brždění zatočím a ono to hází smyky. Tohle byla cesta, kdo ví kam. A už jsem zase na svém místě. Už je to v pořádku. To jsem potřeboval dosáhnout tohodle. Ještě dvě kola. To je nějaká dlouhá trať. Tady jsou hromady lidí. Vidějí tady jenom, jak projedu jednu zatáčku, jinak nic. No a co? Nejede ti to, co? Bojíš se do zatáčky? Rovně to bys machroval. Tady trošku teda taky přibrzdím, abyste neřekli. No mi to pak hodí smyk a narvu to do zdi, ale úplně tak jako jinak. Tady, co to tady vypadá jako normální zatáčka, to je v pohodě. Tady to už není normální zatáčka, tady musím stát na brzdě. A ono mi to nebrzdí, jelikož brzdy jsem si taky nekoupil. To je zákeřná zatáčka, taková dvojita. Já to brzdím jak blázen, vytočím to, pak už si myslím, že je to v pohodě. A pak je druhá část zatáčky a tam to už neubrzdím. Protože ta je horší, to je taková vracečka dokonce. To je prv druhý kolo, takže ještě budu mít jeden pokus. To se nedá vytočit. Jsem jenom tak ťuknul do strany a už jsem v bahně. Jo, tady jsem byl ve zdi, teďka se mi to povedlo. Já jsem čtvrtý, jo, kde jsem to, jak to? Už mě to tak vyděsilo, že se z toho asi vybourám. Já jsem počítal se svým stabilním pátým místem. Ale teď z tohohle jsem nervózní. Čekaj, tady můžu naplnit, tady jenom oberu. Tak. A teďka bude otázka, jak dopadne ta nejhorší zatáčka. Musím stát na brzdě, vytočit to a trošku... No, nejlepší vytočení zatím. A on to má i dokonce i nějakou mlhu těch stromů na těch špičkách. Že tady se snažili. Patrně, teď jsem to parádně projel. Tady nemusím teď brzdit, tady bych asi měl. Já čtvrtej prostě nedojedu. Jo, on je daleko za mnou, kdybych se nedíval na minimapu, tak už jsem dávno v cíli. Uf, čtvrtej. No. Jako ten replay, ty záběry v pohodě, ty lesy taky dobrý, ale zkrátka ta grafika tomu něco chybí. Hele. První místo. No takže jdeme dál, no. Takže jako oni mi neřeknou, kolik vydělám. První, jo, jako nic nevydělám, jo. Jenom první, druhý, třetí místo je placený, nebo co? Takže tohle bude v noci. Já, tři kola, je tady nějaká vzdálenost, tady není ani kolik to měří. Když dám kolečko. Maximální rychlost a časy. Tak jako já musím dojet první, druhý nebo třetí, abych něco viděl. A tady jezdím zadara, jenom plejtvám benzín. Zkusím nějaký profesionální rozjezd. Ne, to asi nepůjde. A teď to vypadá jako
Ne, bezpečná trať ne. Když jsem se podíval na tu minimapu, ježiš, musíš do mě strkat. Co to je tady za světýlka? Já krsto nic nevidím, sakra, zasněte to. Tady nalevo. Ježiš Maria. Co to je za zatáčky? No, za chvíli bude druhá. Tohle nic. No, on mě do toho předjede, tady máš brzdit. Vůbec neví, co dělá. Bych mu radil. Se o mě opírají, oni to o mě okoukali. Ne, oni tam mají nadupaný, prostě nevidějí, že jsem nováček. Že by jako řekli, jo, on má špatný motor, tak ho necháme vyhrát, že jo, třeba. To ne. No, počkejte, až si to vylepším. Mně to je zase otázka. Když tam je auto třeba za 60, myslím, že tam bylo. Tak... Ježiši, zase nic nevidím. Ta grafika prostě mi dává zabrat. Tak když já si budu vylepšovat tuhle tu plečku, tak kolikrát je lepší si koupit už lepší auto, než vylepšovat to starý. Právě záleží na té hře, jak to má vybalancovaný. Abych potřeba ten pohled ještě trošku vejš, já nevidím do dálky vůbec. Pak když mi tam dají zase šedivou podlahu a šedivou zeď, tak vůbec nevidím, kam jedu. Kolik já týdím? Já jsem třetí? Já mám placenou pozici! Já budu mít vejplatu! Teď jsem si to všim a teď to zkazím. Když on je hned za mnou, no tak to je konec. To dojedu pátý. Co to zase nic nevidím? To je tak blbá zatáčka tohle. To skoro není ani zatáčka. Kdybych tam neboural do zdi, kterou každý vidí, tak jsem dávno první. On je přímo za mnou, to je blbý. Asi nic nevidím. To se nedá tohleto. Bych si potřeboval koupit světla, nebo já nevím. To tam neměli ani. No, machruješ, ale tady v té zatáčce ostrý, taky ti to nejede. Sakra, ono mu to jede. Jenže on má to silnější auto. Měly být stejné podmínky pro všechny. A ne, že si koupíš takovýhle nabušený a budeš tady mě předjíždět. Když byl za mnou, tak se neodvážil mě předjet. A teďka klidně jede. Poslední kolo. No. Čtvrtý, no, mohl jsem mít vejplatu a mám paradise. Kvůli tomu fialo. A on za to nemohl, za to mohlo to, že tam natřeli zeď na šedivo. Jak v Kojotovi Wildovi, když on tam nakreslí na kámen pokračující cestu. No. Mám pořád 10 tisíc. Jsem ještě nic neviděl. Ještě, že se tady neplatí benzín, abych byl v mínusu. Ne, pouštní rychlovka nějaká. No to už je hotovo. Pátý, čtvrtý. Pardon, ale nekvalifikoval ses pro další třídu. Zkus to znova. To chápu. Dobře. Modifikace. Koupíme si... Podíváme se, kolik stojí motor. 4,5. Specifikace. Chip, iridium, nějaký ty svíčky iridiový, jo. Závodní kabely, no to mi opravdu pomůže, že si tam zapojím jiný kabel od vysavače. Nechci, já chci kola. Kde jsou kola? Tady, SP
Specifikace za 6,5. Nemůže být koupeno pro tuhle sezónu GTQ. Já chci kola, abych tam nelítal jak hátr na oli. A to jsou do deště, anebo do toho, do asfaltu. GT3, jo. 16, 18. GT3, no jo. No já si nemůžu koupit kola? Co to je za hru? Tohle taky ne teda. GT3. GTQ motor si můžu koupit. Vejfuk. Tlumiče. A brzdy. Kolik stojí vejfuk? Taky 6,5 se zbláznili? Co to dělá? To je jenom takový obecný keci, že by mi to řeklo, jako pojedeš rychlejš o tolik nebo něco, to ne. Asi musím koupit motor, no. Takže se budu víckrát ve zdi. Co když si koupím tady ten dvojkovej? Ani nevím, jestli je lepší, to je jenom, že je tady dvojka. Stojí 10 litrů. Nemůžu si to koupit, dokud ne... Asi dokud jsem si nekoupil ten jedničkovej. No, to je dobrý teda. No tak já si koupím motor, no. 4,5 jenom. Tak, si můžu koupit druhý, já na ten nemám. Takže na co ještě mám? Na Vejfuk? Nemám, já mám 5500. Vejfuk je drahej. Tlumiče stojí 7000 a brzdy. Já mám na brzdy, jo. Jako brzdy. Asi jo, no. Dvojkový nemůžu, jasně, ani na ně nemám. Tak si koupím teda brzdy. Jo. Karbonový. Něco. Tak si to koupím. Instalovaný. Počkat. Co mi to tady melete? Status? Nainstalováno. Jo, já jsem zmáčkal, že to chci odinstalovat asi. No, tak teďka to je asi tak všechno, co tady můžu udělat. Když se podívám do tuningu, tam to můžu nějak nastavovat. Takže brzdy, tady si můžu asi jenom... tady nejde nic. Tak start. No a teď znova a lépe. Když by mi tam nekreslili silnici na zeď, tak by to šlo. Takže teď se musím pekelně soustředit. Kdybych si dal tenhle pohled, teď jsem furt... Žádný mi nevyhovuje. Mně to nejede, já jsem šestej. Si koupím motor a jsem šestej. Dobře. Jde hlavně o to naučit se trať. Teďka doprava a brzdit. Respektive obráceně, brzdit a doprava. Tak, bylo ukázkový. Pokud tě vidím před sebou, tak aspoň vidím, kam mám jet. Jsem čtvrtý. To furt není placený. To dá zabrat teda. Než tady dostanu výplatu. A už jsem první, ale. První říkám. Jo, nejsem, ale jsem druhý. No takhle by to mohlo skončit. I teď začnou problémy. No ne, zase tohle blbá zatáčka. Hezky jsem si s tím poradil, jako profík už. Brousím si zuby na prvního. On znervózní, že jsem za ním, začne dělat chyby. Kolik mi to jede? Teď už mi to musí jet víc než 145. No, to 46 aspoň. 150? Jo, i tak jsem to na 150.
To bylo odvážný. Ale vychytal jsem to, já ani nevím, jestli mám náhod na předek nebo na zadek. Podle toho, jak to tady ustřeluje, tak to vypadá, že na zadek. Jak by to sedělo, jak přibitý. I když teda, kdyby to byla pořádně realistická hra, tak už jsem dávno stokrát ve zdi s náhonem na zadek. Co ten ty sem lezeš vůbec? Ty vůbec nejsi ve hře. Tady se jedná o mě a o to, co je první. Radši nekoukat na mapu, ale já potřebuji vědět, kde jsem, sakra, když ho nevidím před sebou. Hlavně, abych nejel do zdi. Poslední kolo, tak to už snad zvládnu. Aspoň druhej. Vejplatní páska bude nějaká, něco si budu moc koupit ještě, vylepšit. Ježišmarja, zeď blbá. Dobrý, jeď, nic se nestalo, nikdo to neviděl. Stén za mnou, čuchá mi kvejfuku. To bylo těsný. Takže jsem druhý, něco jsem vydělal, možná se i kvalifikuju. Doufám, že nemusím být první, abych se kvalifikoval do normálních závodů. Čtyři tisíce jsem viděl, paráda. Tak jdeme na další. Jo, to je tohleta kopcovitá. Tady bych viděl za druhé místo 5. Tady oni se budou bát. Když je to moc klikatý a kopcovitý, tak oni se bojí ty počítačové často. A to tam prosviště mezi nima. No jenže mi zakázali koupit si pořádný pneumatiky. To je diskriminace. Kam se cpeš s tím Porschetem? Jsem myslel, že na něj budu brát nějaký ohledy, nebo to vorvu. Úplně mi to jednu, tady jedu rovně, nevím, proč bych měl zatáčet, že jo? To, že tam není silnice, mě nezajímá. Tak jedu rovně, ať si oni tady kličkujou. Když jste mi zakázali pneumatiky, tak nebudu zatáčet. Ten motor by mohl trochu zabrat, sakra, mám tam iridiový svíčky. Trošku jsem to vybrejkoval, ale držím se za nima. A líbí se mi to, jak tady jde skočit přes ten hub. Je tak pěkně udělaný. Je tak pěkně odpruží. Abych potřeboval nějakého kopilota, který mi bude říkat, kde bude jaká zatáčka. Tady je ten hub, jak to vysadí ty kola, to se mi líbí, no. Mě to vysadilo úplně ze hry. Kolikátej jsem třetí, jo. Se divím teda. To jsem teda nečekal. Nelez sem. Rovně se to vemu, sakra, to jsem dal někdo zábradlí takhle blbě, abych nemohl jezdit rovně. A možná by bylo lepší, kdybych nejezdil rovně, ale snažil se vyhnout teda. Už já se vidím. No, tady se zatáčka, tady trošku si dovolím přibrzdit. Tady taky. Tak, teď jsem se dokonce i udržel na silnici. Už se zlepšuju. Mně by stačilo zůstat tady na tom místě, ale vím, že mám navíc. Mohl jsem být první. Ale to potřebuji vylepšený auto, tady s tím plavadlem to nejde. Teď zase někde budu vysazovat kola, což bude sice hezky efektivní, ale jak si skončím díky tomu ve zdi. Hezky. Projel smykem. A moc jsem náskok nezískal teda. Teď jsem získal trošku náskoku, bych řekl. No jo. A už jsem druhej. Jak to říkám pořád, tak jsou tam zatáčky, tak oni se bojej. A do týhle se bojím já, ale.
No, že bych ho ještě předjel. Tady už nebude nic klikatýho, tady asi nemám šanci, na to nemám výkon, no, už mizí. Doufám, že to ještě někam nenarvu, takhle bych to mohl dojet klidně. Bych se vůbec nezlobil. Bude se ten hůb. Dobrý, to je nebezpečná zatáčka. No, skoro. No a tady ho předjede už jenom. No, on asi sundal nohu z plynu. Pět tisíc, už mám vyděláno 9. To už mám skoro na něco, co si budu moct koupit, třeba vejfuk. Podobně, jenže já bych spíš potřeboval kola. A hlavně se kvalifikovat do normálního závodu, abych si mohl koupit kola. To nejde. Potřebuji, aby to sedělo pořádně. Si nemůžu pomoct, ale ty světla mají udělaný nejlíp. Ty brzdový teda. To už bylo vidět v tom menu. To vypadá pěkně, jak to svítí. To není tak malovaný a vypadá to tak realisticky. I když jsou to asi tak 3 pixely vedle sebe jenom. Tak i tak. Jsem se nekouk na mapu, abych viděl, jestli tady mám nějak brzdit nebo nemám. A tady jsem zabrzdil voně, tak to je v pohodě. A to je tahle ta vracecí zatáčka zlá. Jsem třetí. Už ne. To je zase on. To je tenhle ten. Počkej, až si koupím pořádný motor. Až budu mít pneumatiky, tak uvidíš. No, zatím ho už skoro nevidím, no. Zatáčka doprava. No, tady jsou moc rovné cesty, tady oni se nebojí. Já jsem pustil plyn a takhle to dopadlo. To moc zatočilo. Druhý kolo. Musím dát bacha na tu jednu zatáčku. Se zbál tady, jo? Co zase děláš, prosím tě? Tady je to ještě bezpečný. Ježiši, blokuje mě dokonce. Nejdřív machruje, ujíždí a pak mě tady začne blokovat. Jsem se kvůli němu taky bál do téhle zatáčky, to je úplně v pohodě. Ale teďka to bude horší. Už jsem se lekl, že se do něj netrefím, protože já ho používám jako místo brzd. No. Jsem před ní. Vypadni. Tady vorvu. Tak, hezky si jeď bahnem. Tak, konečně spravedlnost v té hře. Že když do sebe bouráme, já s počítačem, takže to neznamená, že já budu penalizovaný, že mě to zabrzdí a on si klidně odjede. Teďka to bylo naprosto spravedlivý. Protože já jsem ho vytlačil do bahna, takže on byl zpomalený. Sakra. To tady dělám. Jeď. Doufám, že držíš plný plyn, když držím plný tlačítko. Ježišmarja, tady je nebezpečný pustit plyn. Co to dělá? Tohle je ta zatáčka, kam on se bál, ale vůbec nebylo potřeba brzdit ani nic. A teďka to bude zlý. Teď ještě ne. Až doprava. Tady. Že teď už se nemám o koho opřít. Tak jsem to musel ručně ubrzdit vlastníma brzdama. Ježišmarja, jeď, jeď pro boha. Co to děláš? Dobrý. Nestih mě dojet. Oni dojíždí. To dopadne zle. Mě předjede. Potřebuju ho narvat zase do hlíny.
nebo ukázkový vytočení. Tady musím přibrzdit. Já tady nemám zrcátka, nevím kde je, potřebuji ho zablokovat, dobrý. Uf. Pohled dozadu bych potřeboval ještě. Nutně. Ten červený, ten mi dává. Můj úhlavní nepřítel. 4000, lepší než nic. Poslední trať. A je v noci, no, teď zase neuvidím zatáčku už vůbec. A teďka jsem zatím neboural do zdi, jakože jsem si nemyslel, že je tam cesta. Zkusím zase lepší start. Nejde, tady to asi nejde. Ono ještě problém udržet ten motor v určitých otáčkách na začátku. To hrozně kolísá. Tak tady se asi na ty lepší starty nehraje, tady prostě musím držet plný plyn na začátku. Jsem čtvrtý, to není placený, to mě nezajímá. Tady ten růžovo-fialovo pruhovaný. Tak, už jsem na výplatní pásce. Nevím, jak jsem to vytočil teda. Jsem druhej. No, vytočil jsem to svým umem. A vím, že se to občas zdá jako zázrak. No, se nedá nic dělat, no, tak to prostě. A tahle tady se mi moc nelíbí. Teď mě asi někdo předjede. Můj trošku zklamal. Pořád to má určitý mezery. Sakra. Porsche. Teď mu to nejede, co tady na mě zkouší. Mně to na tom nesedí vůbec. Ale kupodivu jsem to nějak prokličkoval zase. Jsem zase druhý. Jsem na svým. Tentokrát jsem ale brzdil. Ono mi to prostě ani nebrzdí. Ono to nic nedělá, to auto, to je hrozný. Ono to nejede, ani to nebrzdí. Už je tam zas. Tak hezky jsem to hodil. Do té zatáčky tím smykem. A vůbec k ničemu mi to nebylo. Vůbec nevidím do dálky už vůbec. Teď jsem mu čuchal k vejfuku a už je zase v háji. To můžu být přilepený u toho vnějšího okraje co nejvíc a stejně mi to nepomůže. Tak tady nebudu brzdit, tady to ukazuje, kdyby se dalo spolehnout aspoň na ty cedule. Tam ukazují milion cedulí, že je strašná zatáčka a přitom to jde projet na plný plyn. No, když to tohle ne. Tohle nejde ani na plnou brzdu projet. Jsem druhej. Porsche za mnou. Už ne. To je klasika. Ten smyk je zkrátka pomalejší, než když on to vybere. Nevím, jak to dělá. Určitě má jiný kola než já. Mu to dovolili. Koupit. No, oni tam překáží, jsem se o něj zpomalil, mohl jsem být druhej. No, to už nemůžu dohnát tady do cíle. No, aspoň třetí, aspoň něco vydělám. Tak, ale to jsem se asi stejně nekvalifikoval, že ne. Kolikátej jsem celkově? Mohl být tak třetí. Tisíc jsem vydělal, to je dost. A gratulace. Druhý, třetí. Jsem kvalifikován do další třídy. Paráda. Takže GT3. Tohle to bylo co? Tohle byly nějaký pouliční auta, obyčejný asi. Tohle to jsou sportovní.
který mají méně jak 3 litry obsah. Obsah nebo objem. Obsah asi. Motorů. A průměrná maximální rychlost 160 mil. To si budu muset koupit nový auto? No, mi tam nechají tohle. Ale to už vůbec nemám šanci. GTQ, no to mi asi nedovolej, co? Že to jiná třída tohleto. No tak to jsem se radoval zbytečně. Car shop, to nechci car shop, že GTQ. Čekat select. Ne, koupit. GT3. Vector, to znám, z Gran Turisma, to bylo super auto, s tím se jezdilo parádně. No, bylo to v Gran Turismu. Někde to bylo, vím, že jsem jezdil s tímhle Vectorem. Perfektní. No, to je sice hezký, 350 koní, 400. 475. A to stojí jenom 39 tisíc? To není zase tak strašný. A co ten Vector? Skoro 500 koní, 120 tisíc. No to už je trošku dražší. No ale to teda nemá smysl, nebo co se tady bude dít? Žádám start. Já nechci. Já nevím teď, v jakým módu jsem, nebo kde, nebo co. Já si to tady můžu tunit. Já jsem si sice vodem k další závod, ale k čemu mi to je? Asi to savenu nejdřív hlavně. Než dám start. To vypadá jako něco jiného, ne? Road Atlanta. První místo 16 000. Oni mě tam pustí normálně. Počkat, to nechci teda, aby mě tam pouštěli. No tak teď je otázka, protože když já si tady budu moct koupit GT3 za 39, což je to nejlevnější, tak má smysl vylepšovat tamto, když mám už 17. To bych ale musel odjet ještě dvě sezóny minimálně. To je blbý. A nesměl bych si to vylepšovat, to je na prd. Já si musím prostě vylepšovat tohle, jezdit furt tam tu sezónu a vydělávat ale na prvním místě. Pak si koupit lepší auto. Takže dáme si modifikace. Že asi tady nemůžu koupit ani kola. Dáme si lepší motor za 10. Spojně, co ať si tady koupím, no. Ale to vypadá, že si to kupuju jako i do tamtoho auta. Protože tady už mám potom GT3. No, nevím. A vejfok bych si mohl koupit. Pérování, brzdy, pérování si koupím. Kolik mám? 7,5. To si 7. Ale třeba to nebude tolik plavat potom. Čekat, ještě tady máme potom. Jo, tohle nemůžu, no, to nic. Takže pérování si koupím. No, a teďka by mi to mělo jezdit ještě líp. No počkat, ale já teďka pojedu ten lepší závod. Já nechci, já chci furt ten starý. I teď budu úplně poslední. Předtím jsem byl pátý z 6 a teď budu šestý z 6. Můj jaj hen a budou pryč. No, jsou pryč. Já se potřebuji vrátit do tamtý. Ale otáčky vám zase nejdou, co? Ale ono leje. Ale počká, to je ta stará tráť. Není tu. Ale to není ten samý závod, tam byly ty jiný odměny. A navíc jiný počas. Si potřebuji vymakat tohleto auto. Jsem čtvrtý, to je furt
o ničem. To určitě nemá náhon napředek tohleto. Takhle nemohl výjíždět ty zatáčky šíleně. Když já nic nevidím, rozsvít světla. No to mi moc nepomohlo vlastně, ono to svítí metr před sebe. Tady je hub. Jsem na něj úplně zapomněl. Přemýšlel jsem nad tím, jak se vrátit do blesky. Do předešlého závodu. A nic jsem nevymyslel. Vymyslel jsem to, že to narvu do zdi. To by jde. To umím splnit. Hezky, tak to bylo na milimetry teďka. Takhle to bláto zpomaluje. No, jakž tak jsem to vybral, ale tady nemá cenu se o nic snažit. Tady nemám šanci. Možná kdybych měl oči navrch hlavy, tak bych se dostal na to třetí místo nějakým zázrakem, ale bych se potřeboval dostat spíš do těch starších závodů, tam dojet první, pořádně vydělat, koupit si pořádný nový auto. A pak se snažit teprv tady. Já ho nepředeju, nemám na to výkon. Ještě jsem si takhle blbě nadjel kvůli němu. Byl jsem chvíli čtvrtý, no, ale kdybych byl čtvrtý, tak to je o ničem, to je neplacená pozice. To je dobrovolnost. To je neplacená stáž. No. Aspoň, že jsou tady taky jenom tři kola. Já to BMW nechci, to se nedá ovládat. Sadím boty, že to má buď náhod na všechny čtyři, což určitě ne. Ale na zadek určitě jo. Všechno, co se chová divně, tak má náhod na zadek. Ale to neznamená, že je to špatně, když je to jako dobře udělaná hra. A chová se to reálně. Správně, to je super. Ale je to teda těžší na ovládání. Pokud je to takový Viper, to může být až neuvladatelný. No, čtvrtý, no, to je hezký. Ale o ničem, k ničemu, to tady jezdím zadara. Dělám dobrovolníka. No, tyjo, na třetím místě bych měl 8000. A mám 500. Tak já to tady takhle kvitnu. Tady si vyberu toto. A tady budu. Na prvním teďka. Tak se mi to líbí. Tak a na prvním budu mít 6 jenom. No, to je škoda. Ale já si to vymakám, to auto. Pak uviděj. Teďka už musím snad mít šanci se dostat na to první, ne? Už se trošku drápu dopředu, už je to trošku lepší, se mi zdá, ale možná se mi to jenom zdá. Třetí. Hezky. Druhý. Vypadni. Říkám druhý. Co ten první? Zase ten modrý pixel tam otravuje. Až přijde zatáčka, on bude brečet. Tam přisvištím a uvidí. 152 mi to jede. Ježiš, já si koupím 8 nových motorů a jede mi to o 5 víc, než mi to jelo.
teda nevím. Čekal bych lepší zlepšení. Ale chci to znát ty tratě, no, abych věděl, kde opravdu musím brzdit, opravdu musím ubrat plyn. A kde ne. Protože potom jinak ztrácím zbytečně, když to dělám a nemusím. Když to nedělám a měl bych, tak to je úplně v háji. Já nemám šanci ho dojet. Nemám výkon. A on je zase nuda, jako tady jezdit stokrát dokola, ušetřit si na lepší auto. A pak vydělávat zase tam. To je mnohem zábavnější vylepšovat tohleto auto a někam se dostávat. Ale když už se mi odevře další závod, tak mám spíš chuť tady už nic nevylepšovat, nic za to neutrácet, těch 17 000, co jsem měl nebo kolik. A spíš mám chuť si ještě odjet dvě sezóny tady. Nějak to tady doplácat a pak si koupit rovnou to lepší auto. Ale to je nuda. Jezdit s nevylepšeným autem furt takhle blbě. Teďka jsem aspoň druhej, no. Že to mám trošku vylepšený. Aspoň trošku lepší, no. A možná ten motor sice nejedem úplně o tolik rychlejš, ale třeba se má větší zrychlení, no. Jsem se docela přiblížil, no. Škoda, že ne víc, protože už je cíl. Ale už jsem skoro útočil na první místo. Čtyři litry. Hele, já se ještě zapisuju. Z. Tak jsem se podepsal jako Z. Jsem dělal nějaký rekord na trati. Tak přece jenom je to trošku znát, ten motor. A moje trať, tady budu první. Kopečkovatá trať se zatáčkama. Tady na to nemají. Na to nemají odvahu. Tak co, no už jsem třetí a to jsem ještě na rovince, to ještě ta zatáčka ještě ani nezačala. No, co tady vymyslíte, ty červené, tebe znám. A jsem první, no. Už by mohl být cíl, už nemusíme trápit ty ostatní, že jo. To je zbytečná potupa pro ně. No, je to. Čekám výplatu. No, se tady trošku přibrzdím, ačkoliv to běžně nedělám, no. To můžu dovolit dneska už. Ale chybí mi tady opravdu třeba R, ne, L, L1, pohled dozadu, zpátky, když už tady nejsou zrcátka. Já vím, že ty zrcátka jsou problém. Renderovat ten obraz ještě nějak vzadu. Ale aspoň přepnout ten pohled dozadu na tu chvíli, co držím to tlačítko. To by to chtělo, abych věděl, kde, jak daleko jsou. A nemusel se tady dívat na tu minimapu. Protože to musím přesunout oči úplně mimo silnici. A zkoumat minimapu. Když přepnu jenom ten pohled, aby se přepnul dozadu, tak furt koukám vlastně stejně na stejné místo a jenom tam vidím něco jiného, co je za mnou. Vůbec nestrácím vlastně kontakt potom, když to přepnu zase zpátky, tak vidím na to samé místo, kam jsem koukal původně. No, docela jsem jim ujel kousek, takže tohle by mělo být v pohodě, pokud se někde nějak zákeřně, zásadně a totálně nevysekám. Tak to by mělo být moje první místo. Nějaký odpočívadlo, to je asi pro mě, když budu moc dobrý, že si tam můžu zaparkovat, tak chvíli voráchnout. On mě dojíždí normálně, co to na mě zkouší? Nenormální. Teď vidíš, že nemá šanci, ne? To je zase ten červený. Ale ten vůbec tady na první místo neutočil minule. Teď jsem přes něj vůbec neviděl. No. No, vidíš, co si udělal?
Tak on nemá na mě, tak mi zablokuje výhled, že nevidím na cestu. A to je jeho nová strategie. Že mu to nepomůže. No. Zatáčky to jsou moje. Sakra. No, to jsou ty pneumatiky, to vůbec nesedí. No, jeď, sakra, šlápni na to. To jsem neříkal tobě. Doufám, že mě nechce jako takhle předjet a zůstat první. Já už jsem se smířil s tím, že budu na prvním místě. Už jsem to všude rozhlásil. On si klidně odjede. Stůj. Teď jsem to projel úplně ukázkově. Ten Parchant. Ne. Já jsem chtěl být první. Zase ten červený. On je schopný kvůli tomu, aby mě předjel. Předjet i toho prvního, co tam původně byl. Předtím se se mnou právě o Kerry místo o třetí, ne, nebo kde. No tak jenom o 2000 jsem přišel, no. Ale udělal jsem zase rekord. Zozo. Největší rychlost jsem tady udělal na trati. A přesto nejsem schopný ho dojet. No a tady bude ta, pak ještě ta poslední trati nejhorší. Ta pod mě. Okamžitě hned si jdu něco kupovat. Ale to asi už neušetřím na to další. To se hrá hrozně dlouho. No. Na to další auto. To je škoda. A pak jsou tam ještě další dvě třídy. To už musí být úplně letadla, ne? Když tady v té další je Vektor. Hlavně ty pneumatiky bych potřeboval. Doufám, že by mi to teda pomohlo, protože mám se to chová úplně divně. Sakra, takový mega hub dolů, jsem to tam malem zapích do toho asfaltu čumákem. A jsem třetí, jsem na výplatní pásce. Tady se mi líbí to prostředí, jak je to perfektně udělané s tou mlhou. Jak se ty stromy ztrácejí v té mlze, to je super. Tak, projedu se bahínkem trošku. No a chtělo by to ještě lepší motor, ale myslím, že lepší motor už nemůžu mít. Tady v tom autě. No tady můžu vylepšovat jenom ty okolní věci, jako je pérování a výfuk. To bude žrát zbytečně hodně peněz. A nebo by aspoň tyhle ty věci měly být dost levný. Oni možná tam ty budou spíš hodně drahý. No. Na tu další třídu. Tak, aspoň mám okolo zabrzdit tady, jo. Tady je zase ta druhá zatáčka, sakra. No jo, nejde to, nejde. První rozhodně nebudu, a druhý asi taky ne. Když už jsem nebyl první v té mojí trati, tam jsem si tím byl jistý. Tak tady vůbec. No, druhá ze tří, takže třetí ze tří. Poslední kolo. Já vidím ho jenom v dálce.
A teďka tam je ta smrtonosná zatáčka. Tam mě to zase rozhodí, i když o něj zabrzdím. No, tady to prostě nevytočím, tu druhou, ta je horší než ta první. No a teďka už ho nedoženu. Já prostě nemám šanci nikoho dohnat normálně na rovince. Tam to nemám výkon. Jak to, že oni je mají? Oni mají asi ty lepší auta, to není možný přece. Nemůžou mít ze stejné třídy. A nebo možná mají ty dražší, no. Jsou asi lepší. Stejná třída, ale dražší auto. A to je furt nespravedlivý pro mě, no. Ale zase je dobrý, že nedostanu se hned na první místo všude. A musím chvíli to hrát, abych si našetřil ty prachy, vysoutěžil to, vylepšil to auto, koupil třeba stejný, nebo lepší ze stejné třídy. A prostě to hrál a ne hned byl první. Takže v tom je to asi dobrý. No a teďka bude ta blbá trať pod mě, ta se mi teda vůbec nelíbí. Uvidím, jestli tady bude nějaká šance na zlepšení, ale pochybuju. Měl ten pohled nějak aspoň zvenku víc, abych viděl vůbec na cestu. Se můžu projet i sem nahoru. Pak třeba z kopce to rozjedu a všechny předjedu. Tak jsem čtvrtý, kdybych jel normálně, tak bych byl třeba první jako minule, nebo kde to bylo. Tohle mi vyšlo, ale jemu taky. Přitom si nadjel úplně blbě. To je prostě to čítování počítače. Já tady zatím musím vyvažovat celou fyziku a oni si klidně čítujou, jo, protože... No i kdyby to... Často ten počítač, nebo ty starý počítače jako konzole a tak, nemohli počítat u těch ostatních soupeřů plnohodnotnou fyziku, stejně jako u toho hráče, jo, tak tam to čítovali. Takže potom vytočejí často i to, co normálně hráč ani vytočit nemůže v té rychlosti. Ale zas na druhou stranu díky tomu u těch starých her třeba tam je potom možnost, že ty těch soupeřů je tam hromada, že jich je tam třeba 20 u nějakých her. Když si dneska člověk zapne nějakou moderní hru, tak tam má 4 soupeře, který mají plnou fyziku jako on. No a to je všechno. A samozřejmě taky jsou výjimky. Jo. No, já se nedostanu ani na výplatní pásku tady v té hnusné trati. Placatý, kde nic není vidět. Hrozně malý zlepšení v tom autě, sakra. To si měl radši, když už nic, ale když ty auta jsou drahý, když v týhletý, no tady zase nevidím zeď, v týhletý třídě jsou ty auta drahý, že jo. Když měl 17 000 a jel ještě nudnej tenhle závod znova úplně bez vylepšení, což je blbost asi, tak já bych musel ušetřit prostě hromadu peněz, abych si koupil i v týhle třídě jiný auto. Si musel ušetřit víc, než by mi stačilo na to auto z té další třídy. Plný nesmysl. Proč by to někdo dělal? Tady mačkám kolečko. Ale to ani ručka není, ne? To tady mačkám úplně zbytečně. Tady ruční brzda není, pokud vím.
Vlastně, že ne. Tady mačkám úplně zbytečně. Do zatáčky, když už vidím, že to nevyberu, tak ještě chci hodit ručku aspoň, abych to natočil správně. A to je úplně k ničemu. Tady má ruční brzdu. No, 18 000, to je sice fajn. No, za 18 000 si koupím prdlajs, no, nevadí. Pak jsou tam ještě dvě třídy. Mě zajímalo, co tam je za letadla, opravdu. Až já si tady podívám do shopu. 18 mám, no tohle to stojí 90. Jsou normální. Porsche 65. Tohle to 25. Tohle to 40, jo. Proč já jsem si nekoupil tohle za 25, to tam bylo. Protože to je ještě slabší, no. Už bych vůbec nikoho to bych neviděl vůbec nic, asi. To už s tím BMW jsem měl problém, abych něco vůbec vydělal. Takže já si vyberu tohle BMW, koupím si nějaký další věci. A brzdy je. Chci tady vejfuk. Tohle to už nemůžu, no tam už je GT3. Dál už nic. Tohle je GT3. GT3, to je všechno GT3, takže jediný, co si můžu koupit, je vejfuk, brzdy a pérování. Takže já si koupím vejfuk. Pak si koupím druhý vejfuk. Specifikace. Aha, aha. Tak. A pak už si nic nekoupím, protože tohle stojí 9,5 a já mám 3. Ale teďka. Nechci. Chci dát start. Teďka musím už dojet první. S novým vejfukem. Dvakrát novým. Přece musím. To už nejde jinak. Jako teďka už si můžu vylepšit jenom brzdy. A pérování. To mi neříkejte, že díky tomu dojedu první potom. Teď už toho modrýho prvního musím dojet. Extrémně dobrý, sakra. Třeba tady nebourá do zdi, jo. To taky pomáhá občas. On má prostě jiný auto. Možná jsem si koupil blbý. Jsem si koupil to nejlepší, na co to šlo. Tak já si koupím dva nový vejfuky, já jsem na tom skoro úplně stejně, to je 152, 3. Zase vidím modrý pixel před sebou jenom, úplně stejně jako předtím. Tohle nečekal, že to projedu na plný plyn. On má snad křídlo, ne? Vidím dobře. Mně zakážou kola, křídlo, všechno. A jim to dovolej. Ukaž se. No, možná se mi to zdá. Nezdá, on má křídlo, ten parchant. Tady nemáme rovné podmínky. To je diskriminace. Se schovám za něj. Taky nepomůže, tak ještě promakaný to tady není. Že by rozrážel vzduch a já toho využil. Zase mačkám ručku do prčic, když tady ovládám úplně jinou hru, tak pak jak to má jít? Druhý kolo, no, tak teďka by ujel, no, jestli jsem měl nějakou šanci, tak teď už ji nemám. Tak zkusím aspoň, no, dobrý, no, na rovině se tady vysekám, zkusím nový pohled. To teď nevidím vůbec nic do dálky. To je za zvuky, to je muzika, jo, nebo co? To je zvuk, jak když někdo řeže na cirkulárce.
Jo, to je asi z auta, jak jsem si dal ten pohled dopředu, tak to má jiný zvuk. Ten motor. A teď... Teď to nedělá, možná, že jsem to vytočil. Uvidím, až to teď někam narvu. Jo, je to ten zvuk. Já jezdím s nějakou cirkulárkou, no, tak to je potom těžký. No. Druhý. Tak ještě si odjedu mojí tráť. A bohužel auto z další třídy neuvidíme, no, protože to bych tedy jezdil ještě dlouho. Nový rekord, no, to je hezký, ale k ničemu mi to nebylo. Počkáte, abych mohl jet vlastně tu novou, ten nový zájezd, ale tam bych stejně třetí nedojel. Když tady nedojedu ani první, tak tam nemůžu dojet ani třetí. Ale ještě to můžu zkusit. Ještě odjedu tuhle tráť. A pak si tam dám ještě tu další sezónu. Jestli tam třeba bych neměl šanci dojet třetí, protože tam bych hodně vydělal i na tom třetím místě. No tady zase tenhle můj hlavní nepřítel červený. Jsem první, dobrý, tady má být už cíl hned, tady za těma zatáčkama. Málo jsem brzdil, jenom jsem pustil plyn, tak mě to trošku vyhodilo, ale jsem první. Což se změní, protože na téhle rovině oni mají vždycky navrch. Já pak tady začnu brzdit. Něco slyším, asi mě dohání. Nemůžu se podívat, nemám zpětný pohled. Tady bude hub, na to musím dávat bacha. A oni to tam ženou, podle mě tady dá ten hub ještě rychlejší než já. A úplně v pohodě to vyberou, kudy to jedu. Si to pletu s traktorem a chci tam vorat brázdy. No to je prostě, když jedu moc rychle a zatočím a furt zatáčím, tak to hodí tohleto. Ale už se to dá trošku líp ovládat. Předtím to bylo úplně plavací. A teďka je to celkem takový víc v pohodě. Až budu mít ty... No tak tohle nebylo v pohodě. Až budu mít ty pneumatiky, tak to dokonce bude i dobře ovladatelná hra možná. No a teďka už to známe, že jo? Teď mě předjede červený a... Ten už tam zůstane, no. Ale teď mě to úplně nesmyslně vyhodilo. Ztratit. Teda já jsem byl ztratit mimo, ale měl jsem jet normálně nějak rovně a ono mě to nakoplo. To bylo vidět. Úplně nefyzicky. Takže za to jsem regulérně nemohl. Takže on se bojí do zatáček. Takže jsem zase první. Takže ještě tady je šance. A musím dávat bacha. Ve většině her totiž stačí do zatáčky, do prudký zatáčky, pořád jenom držet do strany. A to když udělám tady, tak se mi to vymstí, protože to pak hodí takový silný smyk. A úplně mě to rozhodí, takže to nesmím držet pořád do zatáčky. Už tam zase vyčuhoval, já jsem ho viděl. Viděl jsem kapotu. Tady vždycky to trošku zvořu. Tu hlínu napravo. Tady přibrzdím, on mě předjede. Ale nevím, jak to udělat bez přibrzdění. Tentokrát mě nepředjel zázračně. Hele, jsem první. Poprvý jsem první. V mojí trati samozřejmě. Zápis. A nový rekord chci. Hm? 156 mil. To nikdo nedokázal, i když přede mnou jezdili
A možná je to jenom můj rekord a ne celkový. Takže já to tady kvituju a podívám se sem. Počkat, ještě bych si mohl něco vylepšit. $14 000. Jsem říkal, že auto stojí 37, že jo, nebo kolik. To lepší. To GT 3. 65, 73, 39, no. Tohle bych si leda, na tohle bych si mohl ušetřit potom, časem. To je jediný. 39 tisíc. No, a já mám málo. Já mám 17, ne? 14 dokonce. Ale ono by to šlo, no. Brzdy si kupovat nebudu. Já nevím, jestli si mám kupovat tohle, ale já si to stejně podle mě budu muset koupit, když si to budu chtít vylepšit na to GT3, protože GT3 je tady od trojky, já to musím koupit vždycky to předtím. No ale jinak tady už nic nevylepším. Takže jedině to pérování za 9 000. To mi asi nepomůže, abych byl. Ale tak, zkusím to, počkat, ne, nechci to odendat. Koupíme. Potom jsou tady jenom brzdy. Moment, dáme si tady tuning, a můžu si tady něco natunit. Ne, kromě, to je asi u těch lepších aut jenom, kromě toho automatického řazení, tak. Tak teďka si dám tu lepší. GT3 se starým autem. Uvidím, jestli bych se mohl vyškrábat na třetí místo náhodou, což si myslím, že ne. I když v téhle mojí trati uvidíme. Jenže on je tady ten déšť. To ještě zhoršuje. Já nemám vůbec, mám nějaký obecní pneumatiky jenom. Takže naprt na všechny povrchy a všechny počasí. Jsem šestej. Mě to asi moc nepomůže, ty vylepšení, když mám pořád horší auto. Tak jsem pátej, ale jenom na chvíli. On si jede klidně po bahně, vůbec mu to nevadí. To se naučil ode mě. Čtvrtej. Třetí. Ty asi čuměj, že předjíždí jako popelnice. No, takhle kdybych dojel, tak bych se vůbec nezlobil. Bych si takhle viděl hodně rychle. Takže zřejmě ten déšť má opravdu vliv na jízdní podmínky, kdo by to byl řekl. Co mě předjíždíš, sakra? Čtvrtý, to už nechci, to se mi nelíbí. Ale kdo ví, co se stane, hele, nějak ho dojíždím. No a zase mě to tady nakoplo. Úplně přesně jako předtím. Úplně nefyzicky. Tam je nějaký bug. Tam je nějaká prohlubeň, se kterou si to fyzika neumí poradit. Tak mě to takhle otočí úplně nesmyslně. A jsem pátý. No ale kdybych se tady snažil, brzdil předtím trošku třeba, tak možná bych to třetí místo vykřesal. Možná. A mít za třetí místo. Kolik tam bylo? 8 000. To je dobrý. Pak bych to mohl kvitnout a dát znova. A zase doje třetí. Takhle čtyřikrát a už bych měl na to auto. No, je to vůbec. To nevím teda, to by muselo být, nevím co. No, já jsem pátej a toho čtvrtýho nedojedu. Jakmile prostě na tom začátku to nevyřeším. A teď jsem brzdil a moc mi to nepomohlo, ale já jsem ho předjel, ho. Jsem čtvrtej, no, to je furt málo. Ale vidím ho dalšího. Teď jsem si blbě nadjel, no.
Tady stačí pár set milisekund vynechat v tom zatáčení, respektive zatočit později nebo dřív a už je to blbě. Ale v těch zatáčkách by se měli bát, takže to je poslední kolo, no tak to už ne. Kdyby ještě jedno, tak možná bych si věřil, že ještě se může stát zázrak. Tady tu druhou zatáčku vůbec nevytočím. Musí hodně brzdit tady, když je déšť. Jsem zvyklý na sucho, tam jsem to vytáčel v pohodě. Ale v tom dešti to fakt nejde. Ale mohl by se někde brutálně vysekat. Což oni asi nedělají, no. Oni asi tady nedělají chyby. No, tady dělám chyby jenom já. Teď jsem poctivě brzdil a taky mě to rozhodilo. No. Kdybych brzdil míň, tak mě to tolik nerozhodí. Ale že jsem čtvrtý. Ale udržoval jsem stejný odstup, takže kdybych byl třetí a udržoval si stejný odstup jako teď, tak bych to měl. No, takže nic. A další je Motorsport Park. No, takže tady jsou jenom 4 tratě. Asi. To se mi nezdá. Podívám se, myslím, že tohle je ta známá, no. Tohle jsem taky jel. Nebo není. Jo je, je to ta s tou vracečkou, no. Tady nemám vůbec šanci. Sice tady neprší. Ale tady jsou moc velký rovinky na to, abych tady machroval se starým autem. Ale můj soupeř z první třídy, nebo kvalifikační třídy. Já jsem předjel, a jsem třetí? Hezky, já jsem druhý, co to je, zázraky. Tak schválně, jak mě předjedou. Tady je rovinka, tady to bude hen. No já normálně bych ho zablokoval, kdybych měl zrcátko. Nebo se o to aspoň snažil, no. Což bohužel teďka nejde. Bahnem ho asi nepředjedu, ale pokusil jsem se. Tady nemám šanci na rovince. Ale teď jsem ho přejel, předjel, nepředjel. Ale skoro. Skoro jsem mu předjel po bahně. On jede tak blbě, tam zrovna, kde chci jet já. Ale jsem třetí, to by mi zase pořád nevadilo. Tady nemusím brzdit, tady v té zatáčce vůbec, až tamhle. Tady. No jenže to je podle mě ten zadní náhon. To tady rozhodilo. Kdyby mě to rozhodilo úplně stejně jako minule, tak bych ho zase předjel, protože on tam byl taky zaseklej. Jenže zatímco on jel normálně pomalu, tak já jsem tam měl ve očích smrt. Teďka to bude těžší. No, ještě já nemám ty brzdy ani. Ale tady by mi to stejně moc nepomohlo. Poslední kolo. No, kdybych takhle dojel, tak se nezlobím. A cíl je splněn, ale on mě sleduje. A bohužel to nevyjde. Už brzdí mi tam, kde nemusím, protože jedu nějak opět mil rychlejš. To už je zlý.
To je hrozná zatáčka tohleto. Takhle by se asi vytáčet neměla, jak to dělám já. Já to furt chci jet smykem, ale tady ta zatáčka se nedá. Kor, když je ještě potom tam z kopce a do další zatáčky zpátky, se nedá projet smykem. To se musí prostě ubrzdit a projet pomalu. Tady teda nebrzdím, jak jsem si slíbil. Tady taky ne. Až teď. A tady stejně vyletím. Poprvé jsem nevyletěl, ale málem jsem to otočil. Dobrý. Já jsem viděl prachy. Tak kdybych udělal na tý předchozí a na týhle, tak bych za chvíli měl 9000 hezky. Tyjo, na prvním 18. Mossport Park. Sebring Intel Short. V dešti. To je zase ta betonová. Ale na třetím 10 tisíc. A na prvním 20. Takový miliony. Já to snad dojedu celou tuhle tu řadu, abych viděl, jestli se tam náhodou neobjeví nějaká nová tráť. Tady budu jasně poslední, protože tady je samá rovina. Tady nemám šanci. A mám šanci jenom díky zatáčkám. No a ještě navíc tady to bude klouzat. No a brzdil jsem víc a vyšlo mi to, já jsem čtvrtý. Pořád si myslím, že tady nemůžu vyhrát. Jako vyhrát znamená být třetí. To je nemožný podle mě. Ale kdo ví. Tak hezky jsem to vytáčel, proč se to přetočilo. To bylo na milimetry, myslím, že jsem do toho ani nešťouchnul, do té bariéry. No, ale tahám z toho maximum, teď jsem začal pozdě brzdit. Ještě v tom dešti, takže všechno, co mám naučený z té předchozí tratě, neboli okruhu, neboli sezóny, tak jde v ní več. Tady vůbec není vidět konec tratě. Tak daleko se to nevykresluje. Teď jsem to vytočil líp. Akorát, že já tady nemůžu jít tím kontrolovaným smykem. Buď to dopadne jako teď, že to moc přebrzdím. A nebo to přetočím. Asi jinou možnost tam nemají. Pokud je teda o velkou zatáčku. To jakž takž. No jenom škoda, že jsem čtvrtý, no. To třetí místo by bylo fajn. To bych se vůbec nezlobil, že... To nemůžu dohnat ani o půl mapy. Já teprve vyjíždím tady ze zatáčky a on už vyjíždí do další. Mě spíš ještě předjede ten, co je za mnou. Což mi ale už je jedno, protože já už stejně nedostanu vejplatu. Tady vždycky do toho drbnu. No, už mě nepředjede. No, takže čtvrtý. Já jsem soutěžil s Vektorem, jo. No tak to... se divím, že jsem předjel vůbec někoho. Vektor na druhým.
Desert Speedway, ale není to po tmě, takže třeba uvidím, kam jedu. Teď to bude vypadat trošku jinak. Ani jsem si neprohlídl ty ceny, no to je jedno, protože tohle je taky taková trať na prd. A hodně rovinek, takže tady taky nemám šanci. Jo, tohle je nějaký západ slunce. Ježiš, co tam dělá? Mě zpomalil a jsem mu pomohl. No, tak já jsem myslel, že tady něco uvidím a teďka ono je tady všechno zežloutlý a vidím prd. Hezky jsem to vytočil a až jsem to přetočil. Sakra, jsem se začal chválit moc brzo. Jsem byl tak šťastný, že jsem to poprvé ubrzdil. Čtvrtý, no to nemá cenu dojíždět. No ale tak, když už jsem dojel tři tratě, tak dojedu i tuhle, kdybych byl poslední, abych věděl, abych se tam nějak zapsal. Ale leskne se mi hezký sklo. Sice se leskne furt stejně. Na stejném místě. Já jsem si původně myslel, že jsou to ty trubky takový na vystužení. Což nevím, jestli tyhle ty auta vůbec mají. A teď to spíš vypadá jako, že je to odlesk. No, tak teď jsem to klasicky nevytočil, jako vždy. Ale přijde mi, že to projedu skoro rychleji, když to takhle vorvu. Než když bych to úplně vybrzdil správně a správně zatočil. Maria, já furt čám po tom kolečku, po té ruční brzdě. Oni mi tam nedali. No, ještě jedno kolo, mám to za sebou. Nic nevyhraju, ale třeba mi řeknou smůla, nebudem kloseti další sezóna. To by mi mohli říct, protože to se stane. Tady moje oblíbená zatáčka. No, teď jsem ji vybral dobře, ale skoro úplně jsem zastavil. No, takže to taky není dobrý způsob, jak to rychle projet. Kolikrát je lepší to tam narvat, odrazit se a je dál. No, ještě bychom mohli potom vyzkoušet nastavit tam to zničit. Tu zničitelnost. Jak to vypadá. Ale podle mě to bude jenom vypadat tak, že se země začne kouřit a začne mi to zatáčet na jednu stranu a to bude celý. A pojede mi to hůř. Tak. Dojel jsem čtvrtý. Škoda, že jsem nedojel vždycky o místo dřív. To už bych si mohl koupit nový auto. 22 za první místo. Šílený pálky. Hele, Laguna Seca. To znám. Další tráť. Jdu na to. A ve dne, za sucha. Tak to jsem nečekal, že mi tam frknou něco novýho. Já už myslel, že bude konec. Tahle bude zatáčka doleva. Tady jsou trošku kopečky. Tady se musí hodně brzdit, jinak vyletím tady do písku. A než se z něj vyhrabu, tak to je týden. Takže tady tam nemám nacvičený, jak, kde, jak brzdit. No, ono ne, že by o něco šlo, že jo? Protože stejně nic nevyhraju.
Tady to značí velkou zatáčku, takže velký brzdění. Ale rád bych si koupil jiný auto a vyzkoušel ho, jak se to chová, jestli to, se to chová trošku jinak, jestli je tam napsáno vůbec, jestli je to náhon napředek nebo ne. Tam taky někde mohlo být, jenom jsem to neviděl. Ježiš, zatáčím už moc brzo. Cílová rovinka. No, kdybych byl o trošku rychlejší a drcnul do něj trošku před ním, tak jsem třetí. No ale to je po prvním kole, to je vždycky nejlepší. No, všechno další už bude jenom horší. Ale? Sakra. Měl jsem být důraznější. Co tam? Hele. Mí se bojej. Haha, lami. Já jsem třetí. To děje. Ještě na starý kolena začnu vyhrávat, ne? A tady bude ten hub dolů zase. Ten se tam před chvílí tam promlátil. Což bude teďka. Takže nevím, kde mám začít brzdit. Zřejmě dřív, ale šlo to. To nebylo dobrý. To bylo přímo špatný a teďka mě předjede, sakra. Už jsem byl skoro první. Teda, no, jako. Doprčit takový chyby. Ale tady je cíl a byl bych třetí. Jestli se mi to povede ještě teď, jakože teď už se mi to nepovede. Tak bych měl prachy. Co když to vemu tudy? Prčic. Ale jsem třetí. Sice jsem to trošku prošvihnul úplně jinám, než jsem chtěl. Ale jsem třetí. On to tam poctivě vykružoval. Teď to udržet, jo. Poslední kolo, třetí místo. Teď musím vychytat to brzdění, který to má být tady až teď. Teď jsem to vychytal. No, já se to ještě naučím. Tady mě zajde do písku, dobrý. Teďka dvě zatáčky a jsem tam. Proč, co to dělám? A rovně, kde je on? On je daleko, ještě před zatáčkou. V klídku. Ha! Třetí! Se starou popelnicí. Tak to je super. Kolik pak jsem vydělal na Valte? Jedenáct litrů. 25 000 už mám. Ještě přes 10 a měl bych další auto. Jo, takže tady bylo jenom o trať víc. Třetí, ale čtvrtý jsou špatný. Aha, takže do třetího místa, že bych se měl umístit tam všude, abych odemknul další. A já jsem se ani kvalifikovat nechtěl, jsem chtěl jenom tak jako vydělat. Já jsem to chtěl, vlastně ani nechtěl, já jsem to chtěl jenom vyzkoušet a ku podivu jsem ji viděl. Moment, já jsem si to chtěl uložit. A to jako když dám zpátky. Mám to tam, doufám, ještě furt. Ukažte mi peníze. Modifikace. 25 000, no máte jediný štěstí. Jak je to tady s tím předním náhonem? To tady není, tady to prostě nepíšou. Jaký další info, že by o tom koupit? Hm.
Takže ono mělo 240 koní a já jsem to vytunil na 280 skoro. To je sice hezký, ale zvýšil jsem maximální rychlost ze 150 na 154. To se vyplatilo, no. Tak asi to má lepší akceleraci, no. To je jako jediný, co to může mít. Ale za ty prachy teda, nevím, nevím. To asi nestálo. Já si to uložím. A když půjdu takhle zpátky, ještě tady si nastavíme nějaký věci, jako třeba poškození a tady nějakou šipku. To mi možná místo zrcátka bude ukazovat šipku, kde ten nepřítel nebo soupeř je za mnou. Já se můžu pořád napojit tam, kde jsem byl. Takže já si dám zase tuhle. Kdybych náhodou vyhrál ještě tady v té první trati třeba, takže bych ještě si přidal do kasičky 16 tisíc, ne, 8,5. No, jenže v dešti. No. Takže uvidíme. No, jenže teďka bude počkat. A ty by šli zničit. A já bych je třeba jel v protisměru. Se stalo, se stane, že jo. Bych dokulhal do cíle sám. Tak co ta šipka? Někde se má objevovat nějaká šipka, podle mě. Bude tady za mnou. U ní. Jo, no, tohle. O, tak to jsem tam měl mít zaplý. Furt lepší tam mít tohleto. Než nic, abych věděl, kde mě chce předjíždět. Já tady jedu a bourám do nich, jako kdybych měl vypnutý zničení. Měl nějaký poškození vidět a teď nikde nic nevidím. Asi mi to prostě jenom potom nepojede, no. Tady to musím taky zabrzdit, jinak vědu. Tady vědu, i když brzdím, i když prostě couvám, tak já nevím. Jsem třetí. Já tady závodím místo, abych zkoušel poškození. Předjeďte mě všichni, ať už vidím, že nemám šanci. Otočím to do protisměru a narvu to do nich a uvidíme, co se stane. Sakra. Nevím, co se stalo, ale projel jsem to dobře. Dokonce jsem mu ujel. Ale znovu bych to neriskoval teda. Já se musím pochválit, jedu skoro jako profík. No, tohle už ne. Prčic. Jsem ztratil všechen náskok, co jsem tady získal. To třetího, teda druhýho. Stejně v životě nedojedu. Ale druhou zatáčku jsem jak takž projel a už je za mnou. A když je zelená, tak je asi daleko, a když je červená, tak už mě skoro předjíždí. Žloutne, přibližuje se, parchant. Ale teď já už vím, kde ho mám blokovat. No, neskoušej to na mě, vůbec, vůbec, zapomeň. Rovnou to vzdej. Sakra, musím brzdit. Jsem to nějak přebrzdil, ale furt dobrý. Třetí, já jedu poslední kolo, to ani nevím. Jo, teďka jedu poslední, jo, tak to vím. Tak rozhodilo, že to už tady perfektně neprojedu jako minule. Jsem tam viděl nějaký čout? Se mi začoudilo z motoru, nebo se mi to zdálo? Doufám, že se mi to zdálo. Nezdálo, teď se začoudilo po druhý. Já skoro nejedu, tak jak můžu vylítnout. No, už je zase za mnou. On je za mnou furt, no, ale...
červená. Chce mě předjíždět. No, tady bude brzděníčko. Dobrý. Zase smrádek se mě zakouřil. A to dojel. Hele, třetí. Já vydělávám. Osm litrů? 34? Hele, já vydělám ještě na to auto, ať vidíme další. Stačí ještě jednou být třetí a je to. Tak jo. To jsem nečekal. A já mám zaplý poškození. Teď kvůli tomu poškození to neudělám. A tady nemám šanci. Kdybych si tam dal tu starší trať. Že tam bych vydělal málo. No. Tak já se asi ještě tady projedu. Třeba ještě nějaký třetí místo tady dám. Když už mám tolik, tak by bylo škoda to nevyužít a nekoupit auto pro další sezónu, abych viděl, jaký je v tom rozdíl. Já jsem třetí. Hezky, jsem to projel teďka nejlíp za celou hru. Jsem se nesnažil o smyk, ale o hodně zabrzdit a projet pomalinku. A vyplatilo se. No, teďka bude další brzdění. To už nedopadne, tohle mi často nedopadá. No. Buď to takhle zabrzdím moc, anebo málo. Když se mi moc nedaří. Ono to nejde vyrovnat už ten smyk. Už to mám takhle vysmykovaný. Tak pak se to přetočí na druhou stranu, když se snažím to vyrovnávat. A pak mám vůbec co dělat, abych to vůbec nějak ukočíroval. No, teďka jsem se zase dostal do smyku, jsem přesně nechtěl. No, teďka zase starým způsobem jsem to projel, tady tu zatáčku. A už po mě jde. Kdybych uměl projíždět tuhle tu zatáčku, tak by to mohlo být v pohodě to třetí místo. Že na tom nejvíc ztratím. A oni to jakž tak šumějí, oni jsou... Už se zase ze mě kouří. Oni jsou experti na to projíždění zatáček pomalu. Teď jsem to projel dobře. Takhle bych to mohl projíždět vždycky. Trošku smyků, ale v pohodě. Nevěl jsem ztrati z asfaltu. No, takže poslední kolo a teď bude záviset na tom asi, jak projedu tu hrůznou zatáčku. Už se bojím, že dopadne blbě, protože to tak dopadá většinou. No jo, už se to blíží. Teď to bude. Ale nebylo to úplně tak strašný. Takže myslím, že bych to třetí místo mohl dát. Radši nebudu koukat, kde je cíl, ale pojedu normálně. Nebude ještě ta jedna blbá zatáčka, ze který vylítávám často. Hned před tím cílem. Ale je to v pohodě. Mám to. Tak se zadařilo. Paráda. No takhle se vydělává. Když potřebuji vydělat na první závod, tak vydělávat v tom druhém.
Ale já už nepotřebuji vydělávat na ten první. 9,5 tisíce, 43, já jsem boháč. Takže já to kvítávám, doufám, že mi to neseberou, že mi to zůstává. Protože v těch dalších bych rozhodně prohrál, tam ty už jsou na rovinu. Takže já jdu sem, pak jdu do shopu a pak si jdu koupit auto. Trojkový. Mám 43, takže mám stejně jenom na to jedno. A to je tohle. Buď žluťáka, nebo růžováka, no fuj. Vektůrek, to bych chtěl, 120 tisíc, no to bych hrál týden. Kolikže má koní? 490 a já budu mít 475. No to není takový rozdíl, ale vektůrek je vektůrek. 162 jde. Ten jde i pomalejš než tohle, jo, cože. No ale rozhodně si vemu tohle žlutý, protože růžový nechci. Za 39, 475 koní. Ha! Vybereme. Jak to vypadá s těma modifikacema? GT333 a GT2. Brzdy. A tak to nechápu. Já mám teďka GT3 auto. A proč je tady tohle GT2 to lepší? Když to koupit nejde přece. Jako takový lákadlo na další jako level, nebo co. Tak jak to tady, já mám 4000. Kolik stojí motor? 17. A kolik stojí kola? 14. No takže asi nic nekoupím, to je jasný. Jenom jsem to očekoval, podíváme se tady na tuning. No tak já si myslím teda, jako buď to jde ladit jenom, když si to koupím. Na rozdíl od toho prvního, toho kvalifikačního, tam to nejde ani když si to koupím. A nebo to nejde vůbec tady ladit a jde tady jenom převodovka a kola přehazovat. No nevadí. Já dám teda start a uvidím, jak to pojede. Ale to pojede tady v tom mokru, no tak to se dá dělat. Tady to moc neotestuju, teď bych potřeboval právě rovnou trať. Ale aspoň uvidím, jestli se to chová nějak úplně jinak. Jenže tohle taky bude mít asi na zadek nebo na kdo ví co. No, že bych nějak úplně vystřelil dopředu, se taky říct nedá. A to, že mám o nějakých 200 koní víc, nebo co? Hlavně, já mám sice silnější auto, ale nemám ho vytuněný, jako jsem měl tamto mi sedělo líp. Vidím, co to udělá v zatáčce. Nevím. Skoro bych řekl, že to je úplně to samý. Ale je to nějaký takový línější, se mi zdá, že to vůbec nejede, nebo se mi to jenom zdá. Už jedu 160, on to takový rozdíl není, 155 nebo 160. Jsem měl asi brzdit. Si myslím. Nejsem si úplně jistý. Jo, ale čoudí se ze mě. To jsem ještě neotestoval, takže to otestuju hned. Hrát se to dá v pohodě. A myslím si, že čím víc to budu tunit, respektive vylepšovat, tím se to bude hrát ještě líp. Akorát ten zvuk mi přijde nějaký divný. Já to mám sice hrozně potichu, ale pořád tam cítím nějakou tu cirkulárku.
160. No, zdá se, že se to tolik nepřetáčí teda. Jako s tamtím jsem měl problémy. Když mi to ustřelilo, tak jsem to nemohl udržet na silnici. Tady vypadá, že je to lepší teda. Je to takový těžkopádnější, ale drží to víc. A to nemám ani koupený ty kola. Takže rozdíl se mi v tom zdá, že... No, tady jsem to konečně vybral tak, jak bych si tak trošku představoval, ten smyk. Že se mi to nepřetočí ani na jednu stranu, ani nezastavím. Takže dobrý. Jsem na čtvrtým, ale jsem s tou popelnicí dojel líp. Tak to už jsem měl v ruce, no, tady s tím se musím zžít teprv. Čtvrtý místo o ničem. Tak to je vyzkoušeno, ještě bych mohl zkusit, jak to vypadá při hře dvou hráčů. Když dám tady quit. Ještě si to savenu. Saveuje se to rychle, to je taky paráda. Tak, pak tady máme arkáde. Což dáme arkádu. Si tady můžu vybrat, co když si tady vyberu vektůrka zadara. Sakra, co to je? 650 koní. Lister Storm. Mosler Raptor. Ten to tam radši nemá napsaný. To je nějaký vymyšlený auto asi. Panoš. Taky vymýšlen. 400 koní Porsche 911. Nějaký vytuněný. Tohle je zase nějaký vymýšlený. Salín. To je to, co jsem měl, ne? No jo. A tady bude vektor. Růžovej, ten nechci. A tohle je zase žlutý, tady jsou buď žlutý nebo růžový. Tak si tentokrát vemu růžový, no. On je teda nějaký jako metalízový, nebo jaký. Zkusíme vektůrka, jak pojede. Co je? Vybrat field, jo. Počkat. Tady jsou ještě věci. Tráť. Nechci. Nějaká krátká. Desert nechci, Laguna Seca, Mossport, Road Atlanta. No tady to jsme asi viděli všechny tratě, tam už žádná jiná není. Mm-hmm. Tam mám tuhle tu teda. Dílka. 30 tratí, 30 kol teda. Co je tohle? Field. Jo, GT2, GT3, GTQ. Tak GT1. A dáme start. A teďka zkusím, jenže to bude arkáde, tady se asi nedají ničit. Zkusím pořádnou demolici. Jsem nečekal, že si zajezdím s vektorem zase. A teď nevím, jestli to bylo Gran Turismo, sakra. Nebo co to bylo. Nebo jestli to byl Grid na PCčku. Vím, že se s ním jezdilo strašně dobře, ale potom už jsem měl i auta, které byly výkonnější. Ale vždycky jsem se k němu rád vracel. Já to zkusím narvat do zdi.
tady funguje to zničení. Zkusím do protisměru. Čudí se ze mě, jo, dobrý. Takže narveme to do nich a uvidíme, co se stane. To narvu ještě sem, protože než se potkáme, jak to bude chvíli trvat. Tak už se ze mě čudí trošku víc. Bych to mohl taky ještě takhle trošku obrousit. Tak a teďka už bych se mohl rozjet a zkusit je trefit. Tak kde jste? No, čekal jsem něco efektnějšího teda. No jako, a co? Trošku se ze mě čoudí, to je všechno. Ani to nezatáčí. Asi mi to míň jede teda jenom. To jsem čekal něco lepšího teda od té demolice. No tak nic. A ještě zkusím ty dva hráče, jak to bude vypadat, jak to bude osekaný a jak se to bude hejbat. To bylo, kde to bylo? To bylo tady. Pink slip, jo, co to je? Nějaký růžový slipy. Ježiš, moment. To bude ale vyžadovat druhý ovladač. Já si nemůžu vybrat nic jiného. Žádný sportovní kart a auta nebyly nalezeny na kartě. Takže si nemůžu nic vybrat. Jo. To je asi něco s kartou. Tak pace car, co je tohle? Ne, to je to samý. Tak já chci slipy. Dáme si slipy. Tady jsem asi jenom nepotvrdil to, ten výběr takhle teď. Ne. To prostě nic nedělá, tak nevím. Slipy nejdou. Zkusím tohle. No, teď bych musel zmáčknout druhý hráč a toho tady nemám nastavený, jo? Nebo mám? Asi mám? Dobře. No, tak jedem. Jo, musí vybrat asi víc aut. Já už mám všechno vybráno. A on? On ještě nemá. No tak, co je? Už má taky všechno. Tak já si musím asi vybrat taky GT1 nebo co. Si vyberu stejný, je to jedno. Tak já nevím, co to po mně chce tato hra. Vždycky si něco vyberu. A pak to chce. Hele. Start, dejte start pro boha. Tak. A to jsem si asi vybíral na přeskáčku. Nejdřív já jedno auto, on jedno auto. Já jedno auto, on jedno. A nemá to ani zpátečku. Takže když se chcete otočit, tak musíte bourat do zdi. Nebo teda
Je, hele, pohled dozadu. R2. Tak to musí mít i zpátečku, když to má pohled dozadu. Teď zajedu do kamery, podívat na detail. No tak já se aspoň podívám, jak to jede rychle. Docela plynulý. Je to sice takový... No nevypadá to nějak zvlášť osekaně, jakože určitě bude. Bude to mít určitě méně FPS, ale nějak extra mi to nepřijde. Přijde mi to takový v pohodě. No, takže... Vypadá to dobře. A můžu to přepnout i takhle. Nevidím sice do stran, ale vidím nahoru dolů, no. Nevím, jestli je to lepší. Těžko říct. Takže já to exitnu a to bude všechno pro tuhle tu hru. Tak co je? Půjdu do hlavního menu, třeba mi to pustí nějaký filmy. Takže nakonec docela dobrá hra. Bych řekl, musel jsem si trošku zvykat na to fyzikální ovládání, protože tam, když dlouho zatáčím, tak většinou jsem zvyklý teda na to, a to taky není moc reálný, že když furt zatáčím v té závodní hře do jedné zatáčky velký a nemůžu to vybrat, protože jedu moc rychle, tak zkrátka z ní začnu vylítávat a jet smykem ven z ní. Ale tady se právě nestane tohleto. Tady se stane to, že já, když pořád držím to zatáčení, tak to přetočím dovnitř do té zatáčky a začnu házet hodiny. Začnu jet smykem. Takže, a ještě ty smyky jsou takový... zvláštní, jo. Ale možná je to díky tomu autu, protože když jsem si koupil to rychlejší auto, tak tam se to chovalo trošku líp všechno. A jediný, co bych teda vytknul týhletý hře, vůbec jsem neřešil kolize s těma autama, protože mi přišly úplně v pohodě. Zase jsou hry, kde to úplně tu hru kazí, protože mě to penalizuje. Jede nepřítel, já do něj takhle trošku cvrknu, mě to zpomalí a on si odsmaží pryč. Tak to se tady vůbec neděje, to je tady úplně v pohodě. Stejně jako kolize s tou trávou, na kterou najedu, tak mě to začne jenom trošku zpomalovat. Normálně v pohodě. A ne, že mě to úplně zastaví. A nebo když nabourám do toho hrazení okolo, tak taky. Neotočí mě to do protisměru. To je úplně to nejhorší, co se může stát, že to otáčí do protisměru. Takový hry taky jsou. A nebo že mě to odkopne, nebo prostě nevědějí, co s tím ty vývojáři udělat, tak nějaký takovýhle blbosti. Tak tady to funguje všechno úplně v pohodě. Tak jak bych čekal. Akorát jsem tam nenašel teda zpátečku, takže když mě to otočí hodně blbě, tak nevím, jak se mám dostat od toho hrazení. To se mi jednou stalo teda. Ale možná tam někde je, že jo, taky jsem nevěděl, že tam je pohled dozadu a byl tam. A celkově, je tam sice málo tratí, ale podle mě dobrá hra. Až na tu grafiku teda, ono, ta grafika vypadá takhle, když je to vidět, tak jako... Ne, že by byla špatná, ale vypadá divně prostě. Má tam všechny ty efekty, co tam mají být, vypadá to divně, ale... Prostě to vypadá z nějakého důvodu nějak trošku divně. Když se podívám na Gran Turismo, tak tam to vypadá dobře. Ale tady to vypadá nějak divně prostě. A ty tratě, některý se mi moc nelíbí, třeba ty s tou panelovou cestou místo asfaltky. A nebo ta desert, ta na tom okruhu. Že je to moc plasatý a blbě se tam občas vidí, kam má člověk zatáčet. Hlavně na tom okruhu teda, tam je to úplně hrozný. Ale jinak se mi tam líbí, že si ty auta můžu vylepšovat. Nemůžu si je vylepšit hned, musím prostě se chvíli snažit. A dokonce jsem nebyl schopný ani v té první sezóně, co jsem hrál, skoro nic vydělat. Možná dokonce vůbec nic jsem nevydělal, jak jsem to hrál poprvé, ty tři tratě. Nebo čtyři. Myslím, že tři.
tak jsem vůbec se nedostal na třetí místo a že jsem neviděl nic. A musel jsem utratit všechny peníze, abych aspoň se trošku vylepšil a potom měl šanci aspoň něco trošku vydělat a díky tomu se zlepšovat. Takže to je fajn, že to není tak, jako že si odjedu jeden závod a už si můžu koupit nejlepší auto. A mám nějakou motivaci to hrát furt dál. Tu fyziku to nějakou má, která se dá nějak naučit a nějak ovládat. Grafiku to má taky, já nevím, co je na té grafice divného, protože takhle, když se na to podívám, tak tam nemůžu říct, že je něco hnusného, ale prostě celkově je to nějaký divný. A některé scenérie tam jsou i super, třeba ty stromy v té mlze jsou úplně parádní. A nebo tady, jak se to snaží o ty odlesky, jo, na té kapotě, to taky vypadá dobře, ale nějak jinak. A úplně nejlepší na té grafice jsou ty světla. Ty brzdový světla. Tam vypadají prostě, on je to jeden pixel skoro, ale vypadá to perfektně. Že to není jenom obarvená textura jednou barvou nebo nějakým stínem, ale vypadá to prostě pěkně. Takže to, ta grafika je prostě zvláštní. A spíš lepší. Takže za mě dobrá hra. Vůbec jsem o ní nevěděl, ale myslím si, že je to dobrá hra a pro dva hráče to vypadalo úplně stejně pěkně jako teď. Jako pro jednoho. I rychle. Některé hry, tam je vyloženě na první pohled vidět, že je to osekaný. Vůbec tam není žádný dohled do dálky, když je to pro dva. Oproti hře pro jednoho. A nebo že je to hrozně cukatý. Nebo ještě ke všemu je to cukatý. A to tady vůbec nebylo. Tady to vypadá, že je to úplně stejná hra. Což samozřejmě není a možná asi to bude osekaný, ale není to tak hned vidět. Takže za mě dobrá hra. Já to teda vypínám. Jenom teda nevím, jak to poškození, jo, jako že to tam narvu v protisměru do auta, v protisměru a začne se ze mě trošku čoudit a nic. To jako. Ale jako udělal jsem to v tom arcade módu, takže možná, kdybych to udělal v sezóně, tak by to udělalo něco hůř. No. Kdo ví. Ale ještě, než tady začnu něco dělat, tak já si tady vypnu tu transformaci, protože jsem si tady zničil úplně ten poměr stran. No a teďka už to vůbec netopočká. Tak já spustím ještě znova tu hru. Protože já bych tady potom příště lovil v obraz. No, teďka ho budu lovit, počká, si to pauznu. Ať tam něco je. Já nemám obraz. On mi zmizel. Co s tím budu dělat? Transformace, edit, nějaký reset tady býval někde. Reset tady. Tak a teď si to připravím na příště takhle nějak. Takže dole mezera. Co tam nepřisává. Tak. Tak. No a já půjdu losovat hru na příště. To bych si mohl zapnout tady něco na to, aby to bylo vidět, že jo, to bylo tohle. Tohle to bylo. Tak, máme novýho podporovatele, objednal si hru na přání, tu jsem nahrál předtím. Takže má 30 posílení platformy Amiga, je to Petiu, díky za podporu. Provedu odečet. Tak a vylosuju platformu, ze které budu hrát příště. Bude to teď trošku pomalejší, protože právě teď odesílám tu hru, nebo ten Let's Play z New Zealand Story se to jmenuje. Hra, právě to byla ta napřání. Takže to mám teďka všechno zabržděný. Doufám, že se to odbrzdí teda. Odbrzdí se. On se to neodbrzdí. To zkusím načíst znova. Třeba si to zpamatuje. Já to nevylosu. Budu tady muset počkat, protože to má 11 giga. Ten záznam. Hele, už to je. Jestli to bude odesílat asi tak 3 hodiny minimálně. Takže, co to bude příště?
A hele, Lynx, chudák osamocený, už dlouho nebyl vylosovaný. Takže to bude něco z Lynxů, to máme tady. 41 her, už se to chýlí ke konci. Ježišmarja. Takhle, takhle, tak. A co pak to bude na Lynxu? Super Squeak. To bude nějaká kvíčala, super kvíčala. No, na Lynxu teda nevím. Tam nevím vůbec, co to může být. Ale jako ta platformě mě přesvědčuje furt, že sice to má malý rozlišení. Vypadá to příšerně většinou ty hry, jako graficky. Ale často jsou to docela fajn hry. Jinak tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností speciální. A nebo si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A ještě si zvolit platformu, kterou podpoříte a ta se bude častěji losovat. Jinak Petiu je tady, novej. Získal odznak steampunkový nálady, nebo no. Takže nevím, jestli má v oblibě steampunk, ale od teďka už jo. Ať chce nebo ne. A já budu muset, jestli teda přibydou ještě nějaký odznaky, tak je dávat do další řady. A pak už nebudu mít a... Ale to se asi nestane ještě. Pak bych musel vymyslet něco dalšího. Protože už má, celkem jich mám asi 14 nebo 17. A jakmile dojdou, tak budu muset vymýšlet nový řešení. No ale příště teda budu na Lynxu hrát Super Squeak. Na Lynxu už vůbec nevím, co to může být. Tam si nemůžu odhadnout nic, protože normálně bych řekl, že je to nějaká plošinovka s nějakou postavičkou, která bude kvičet. Nebo se jako mačkat. Nějaký mončičák. Ale na Lynxu to může být cokoliv a ještě ke všemu 3D v těch 5x5 pixelech, co to má za rozlišení skoro. Takže vůbec nevím. Ale normálně bych si tipnul, že to bude plošinovka, což asi nebude. Takže vůbec nevím, co to bude. Uvidíme příště.